Nazár, že je Patragon, vítám vás u druhého dílu z Pána prstenu, bitva o středozem a já vám moc krát děkuju za první díl. Doufám, že se vám to líbilo, já popravdě natáčím hned po prvním dílu, nemohl jsem si to nechat ujít a ještě jeden díl chci natočit. Máme tady před sebou tři možnosti, tři mapy, které si můžete zahrát. Já úplně nevím, jak to je, když si vezmu třeba tady ten Eastern Rohan, jestli můžu potom hrát ještě tyhle ty dvě mapy, nebo si musím jednu z nich vybrat a potom zase budeme hrát další, já už si to úplně nevybavuju. Co my tady můžeme si vybrat, co je pro nás důležitý? Power, Command a Resource. No, my bychom mohli dát klidně těch plus 10%, uvidíme, jestli potom se budeme moci vrátit ještě k těm ostatním dvou. Rád bych si zahrál samozřejmě všechny, ale my jdeme teda do první mapy. Aha, snad to půjde. The west fold of Rohan has great importance to the defense of Rohan. It must be protected. We must be prepared for war. Everyone able should stand ready to defend Rohan. Elmer, OK. Tak, my rozhodně potřebujeme dát farmy jako první, aby jsme rozjeli trošku ekonomiku. Určitě se nám budou hodit i věžky. V tomhle tom jsem takový zastánce, že věžky je dobrý dělat a rozhodně vám to pomůže. Kdyby náhodou byl nějaký menší útok a furt to jsou skřetí, takže i ty věžky by mohly hodně napáchat. A co je? Na tohle je to super jízda. To jako hodně ztratila. Aha, dobře. Máme tady útok hned, takhle za začátku. Věžky, pojďte, musíte to pomlátit. Super, takže jsme se zbavili prvního útoku. My jdeme hned vyřešit, ale tady tu jejich budovu na dřevo, z kterého samozřejmě získávají zlaťáky. A to my nemůžeme je nechat jen tak. Tohle to si musíme vzít pro sebe. Tak, my rozhodně budeme chtít postavit něco na jednotky. I když. To nejde zbourat? Jde. Sem bych si dal klidně. Tak, ale už vypadni. Klidně bych sem dal tuhle tu fontánu. A jdeme si to tady prozkoumat, jestli tady někde něco není. Myslím si, že tady v zádech už nic toho mít jako moc nebudeme. Tak, další věžky. Jako rozhodně to nebude nic jednoduchýho, hrát za Rohan, to není žádná sranda. Kromě jízdy jako úplně moc účinných věcí nemají. Mají tady nějaký střelce, OK, budíš, uděláme. Keep these lands safe. Follow my lead. Go in haste. 295-300. Jako ekonomika je trošku slabší, ale tady bychom mohli. Tak pojď do nich. Tak, kolik potřebujeme 600, takže my si tady počkáme, rozšíříme to jednoznačně. Tak, pojď na to. A bylo by fajn tady moc udělat nějakou věžku, což úplně nepůjde. Co je tohle to? Damage. Tohle by se nám taky sakra hodilo. Ale my budeme chtít přidat tuhle tu budovu zase. Se nám ta ekonomika fakt jako rozjede. A určitě budu chtít ještě sem dát nějakou farmu. Zatím na nás neútočí, což je zajímavý. My si můžeme vzít další nějakou schopnost. Já
bych zatím klidně počkal, anebo si tady můžeme vzít zatím tohle a pak si vezmeme draft. Zkoušíme, zatím nechci dávat další. Tak, jdeme do nich. Budeme potřebovat rozhodně udělat stáje, protože budeme chtít dělat koňáky. A jdeme se trošku podívat po okolí. A zjistit, kde jsou. A tady mají další. Úplně se mi nechce jezdit úplně moc daleko. Kolik stojí? 350, dobrý. A oni mi to tady ničej. Tak jeďte. Tak, dám si sem ještě farmu. A začneme teda dělat koňáky. Co my tady máme? Rohanský jezdci. Dobře. Docela se těším, až si budeme potom moct dát střelce. Jízdní střelce, ty jsou fajn. Jo, ale ta jízda dostává na to, že takhle jako chargeujem, tak jako brutalita. Pojďte za mnou klidně. Ještě bych dal k mně farmu. Tak, tady se hýlněte. Sem si dáme ještě věžku, ať to máme připravený. Co naše jízda? Začneme dělat jízdu. Uděláme nějaký střelce, začneme pomalinku, ale jistě drtit. Asi bych klidně šel ze zhora, protože tady už jako nás nemá jak ohrozit a pokud na nás budou posílat ty šupáčky, tak to je úplně v pohodě. Tak, kolik stojí? 3 kila? Wow. Tady vlastně z farmy můžete stavit tady ty prostě vesničany, ale to je jednotka, kterou úplně jako nechcete, ale zase když ji využijete a myslím si, že zrovna tady ten draft je přímo na ně, že je trošku vyzbrojíte. Což můžeme udělat dvakrát, vyzkoušet to. Žádnýho hrdinu tentokrát jako nemůžeme, krom tady Eomera. Tak a my určitě se půjdeme rozšiřovat dál. Můžeme jenom 100 populace, jo? Tak málo. To je blbý. No nic, tady to jdeme rozšířit. Tak prosím tě sem, abych si to mohl vzít. Tak. Klidně pojďte. Ale tady mají další. Tak kde vy máte? Kde vy máte domov? Potřebujeme trošku víc jízdy, koukám, že tady na nás jdou. Zvládnou to naše věžky nebo nezvládnou? No, úplně ne. Pojďte, tohle musíme chargenout. Potřebuji, abyste jeli domů. Ale potřebujeme rozhodně víc jízdy, tohle to je jako jenom troška. Zvládli, výborně, tak ji rovnou rozšíříme a jedeme za nima. Potřebujeme zase to trošku rašnout. Do budoucna budeme potřebovat. Myslím si, že žádný spell, který si vezmete, není na škodu. Tak a my jedeme se podívat. Hodila by se nám tady ta fontána, ale... To
Oni mi to tam ničej, no. Dobře. Tak, tohle jen taky zlikvidujeme. Aby se mi hodili nějaký vylepšení, ale pokud se nepletu, tam žádná zatím budova nebyla. Výborně, výborně. Tak, potřebujeme to zlikvidovat. A musíme pomalinku, ale jistě se vrhnout na jejich základnu. Tak, tohle to jsme si udělali, to je super. Bacha, jeden. Přemýšlím, že na tohle to se vykašlu a dám tam fontánu. Tohle je super ta jízda, jak tady může krásně chargeovat. Tady ty vydrží trošku víc. Nádhera. Tak, pojď sem, dáme tady fontánu, ať máme. Jízda se nám nedělá, což je blbý. Tak, začínáme mít teda zlaťáků jako dost. Uvidíme, jestli tohleto nám bude bohatě stačit nebo ne, no. Trošku se healneme a jedeme k ním domů. Do jejich základny. Tady to máme připravený. Samozřejmě čím více jednotek vyrobíte, tím se vaše úroveň zvedne. A pak budete časem třeba moc dělat jakoby lepší jednotky. Nic tam ještě nechce, ale to necháme, ať mi zničej klidně. Tak, potřebujeme trošku ještě healu. A pak do nich vlítneme. Já si myslím, že budu mít někde tady základnu. Rozhodně se těším, až si dáme bitvu o Helmův žleb nebo Minas Tirith. To bude jako sranda. Tak, jedeme se k ním podívat. Vás je hodně. Jo, jsou vyzbrojený, super. Tak, tohle by mělo být taky docela jednoduchý. První mapy asi budou jako takový, abych se úplně nenaštval u té hry a abych ještě měl chuť to hrát. Což úplně tomu rozumím. Tak, výborně. První díly budou asi hodně krátký. Tak, můžu s tebou útočit i na budovy? Nebo nemůžu? Můžu, paráda. Tak, zlikvidovat. Nějaký nový koňáky nemáme, protože máme full stuff. Dobře. Ale oko ti tady rozhodně nepomůže. A my určitě nemáme strach. Z tvého víčka. Tak, super. Takže tohle to bychom měli. No a tím máme asi hotovo, pokud tady ještě nemá nějakou skrytou základnu. Super. To 14 minut, to ještě přemýšlím, že bych hodil ještě jednu mapu. Že bych udělal změnu teda. Tak, zase nějaký skóre přibyly, což je super. Podle mě by se měly ty jednotky vlastně přidávat do další mapy. Čím víc jich tam máte, tím by vám mělo přijít. Samozřejmě, kdyby mi tady zbyl jenom Eomer jeden, tak přijde jenom jeden, si myslím. Tak, super. Tak, můžete se podívat zase na skóre, pokud máte rádi detaily. Ne, automaticky vás to hodí prostě někam jinam.
Což rozhodně se mi úplně jako tak nechce zase dát jako takovýhle dvě mapy do jedný. Já myslím, že tam ty bychom udělali, že bychom, pokud by to bylo tak jednoduchý, že bychom šoupli vlastně do jednoho dílu. Tohle to už by měly být elfáci. Aragorn, Boromir, Gandalf, Gimli, Legolas, Frodo, Pippin, Merry a Sam. Což asi necháme na příště, hol, budeme mít kratší díly zatím, ale určitě dojdeme do těch těžších map, kde ta hodina 100% bude. A furt je lepší sledovat 15 minut než hodinu a těšit se na ty díly. Takhle máte jistotu, že to dokoukáte. Takže zatím dáme takovýhle kratší díly, doufám, že vám to nebude vadit, ale že to bude i příjemný. Pokud jste dokoukali až sem, tak vám moc krát děkuju, máme za sebou další mapu. A už se těším na další, jak nám to půjde. Mějte se hezky a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj.